Já vás moc vítám u dalšího videa ze hry GTA 5. Upřímně si teďko nepamatuju, nevybavuju, kolikátej je to díl. Každopádně vás moc tady zdravím a vítám. Děkuji vám za ohlasy k minulému dílu, jelikož jste mi hodně psali o to, ať natočím další GTA 5, to za prvé. A za druhé jste mi hodně psali o to taktéž, abych natočil tutoriál na ten mod. Takže ten tutoriál už jste pravděpodobně viděli, doufám, že se vám líbil. Každopádně dneska jsme tady opět v GTA 5 a jelikož se vám ten minulý díl tolik líbil, tak jsem se rozhodl chápete, že budu pokračovat v tom používání toho traineru, takže jak vidíte, tak tady mám právě ten trainer, máme to tady všechno, máme tady weapon a tak dále a tak dále, to jste všechno viděli v tom tutoriálu. Každopádně já už jsem se tady spawnul tohleto auto, jelikož jste mi psali, ať zkusím vytunit Fénixe, že se dá dobře tunit. Takže jdeme na to, jdeme si ho vytunit, jdeme si to vyzkoušet, potom bychom mohli a potom bych chtěl, aby jsme zkoušeli nějaký blbosti v tom traineru, protože opravdu těch věcí, co tam jde dělat, je přehršel a je jich opravdu hodně, takže jdeme si zkusit zaprvé tohleto auto a potom, jak říkám, si zkusíme to další, ty další věci, takže dáme se to samozřejmě opravit a samozřejmě jdeme na to, armor a tak dále, to všechno známe a máme tedy první, co jsou bumpery. První je ten bumper vepředu, který je tak jakože takový ten nárazník, dá se říct asi, a dal bych si asi ten úplně dole, jelikož tenhle ten je takový malý, nevýrazný, ale zase tenhle ten je takovej masivní, nebo jak jinak to říct. Dobře, takže si ho dáme. Engine samozřejmě nejvíc, exhausty. Hele, já bych si možná dal tenhle, nebo počkat, tyjo, teďko nevím, jestli tenhle nebo tenhle, ale asi si dám tenhle ten, asi si dám ten titanovej, ten si dáme, hele, potom si dáme grill, to jenom skryje tohle? OK, to nevím, jestli si mám dávat, ale možná si to dám, ale to bylo takový celiství, jo, jo, to si dáme, samozřejmě potom si dáme kapotu a tady si dáme nějaký ten, já nevím, jak oni to mají, catcher, něco takovýhleho, prostě víte, co myslím, ty průduchy, jako dá se jíst v vozovkách. Tak ty si samozřejmě dáme, ale nevím, jestli se mám dát ten jednotlivý nebo ten trojitej. Asi se dám ten trojitej. Potom samozřejmě horn, ten asi nemusíme řešit. Samozřejmě neony, xeony a tak dále, to všechno nesmí chybět. Plateu, yellow on black, jako vždycky, display, až potom střechu si dáme pryč, nebo si ji tam necháme, ale já bych si ji tam asi nechal, upřímně řečeno, skirty si dáme samozřejmě, ty jsou tam jediný, takže ty jako bez pochyby. A tady máme tu nejextravagantnější věc na tom autě a to je konkrétně tohleto, ten high level spoiler, který si tam dáme, protože se mi hrozně líbí. Já nevím proč, ale je to takový zvláštní, takový ozvláštění a zároveň takový hodně zajímavý. Určitě si snížíme to auto, transmission si dáme samozřejmě turbo, bez pochyby, kola až potom a dáme si samozřejmě zatmavený skla. Takže to je tak nějak všechno a teď se jdeme vrhnout na ty kola. Asi koukám, jak tak koukám, tak si dáme asi nějaký maskly. Asi si dáme nějaký maskl kola, protože ty asi pravím, nebo počkám, možná nějaký... Já vím totiž ty high-endový si myslím, že to, no to ne, to vůbec tomuto nesedí. Offroadový to ne. Tuner, co je tuner? To jsou takový jako tak nějak něco mezi high-endem a těma a masklem podle mě. Něco takový dalo si myslím, že to určitě bude, ale teďko je otázky, jaký si tam dát. Určitě, aby se to hodilo k tomu autu, jelikož ani nevím teďko momentálně, jakou barvu si dát tomu autu, pořádně, takže to úplně nevím. Ale zkusíme se podívat ještě na ty maskly, ne na offroad a na ty, nebo počkat, lowridery možná. I možná ty lowridery, ty krásy, bychom se mohli podívat, jaký tady jsou. A ty vypadají docela dost pěkně teda, ale... No, oni mají ale takový jakoby ty plný ty disky, ty jsou mi úplně jakoby... Ale tyhle jsou pěkný, ale tyhle jsou moc pěkný. A teďka je otázka, jestli to k tomu autu padne, ale já bych řekl... Já si je tam dám, ale já si je tam dám, mě se docela líběj. Samozřejmě barvu si vybereme potom, takže teďka si dáme display, primary color a teďka nějakou barvu. Dáme si matnou nebo normální? O, počkat, tak to kecáš, to má pruhy? No tak já myslím, že máme vybranou barvu, já myslím, že to necháme asi možná i takhle ty krásy, protože takhle je to takový, ty vole, to je úplně vymazlený jako. To je úplně vymazlený, anebo si dáme nějakou takovouhle jakože ne úplně, ale tu stříbrnou, ten aluminium se mi hodně líbí, jako ten musím uznat, že se mi hodně líbí, ten možná, ty vole, ten bych si možná i dál, hele. Hele, já si ho tam asi dám, já si dám ten aluminium a secondary color si dáme black matnou. A to asi takhle necháme, no a tím pádem si musíme samozřejmě změnit kola barvu, barvu kol na bílou. Bílou bych dal, ale čistě bílou prostě klasika, nebo úplně černý. Ne, černý ne, ale tu bílou tam necháme. Samozřejmě design si tam
Oh, kámo, tak to vypadá jak dobře. Hej, tak to vypadá jak, no tak to je skvělý. Počkat, a ten tire design, teďka tak přemýšlím, jestli ten tire design jde změnit barvou tohodle. Ne, nejde, to je jenom barva, dobře, v pohodě, v pohodě. Tak, a samozřejmě smoke si dáme, bílej asi necháme, ale bílej bych asi nechal. Můžeme si dát jen tak pro nic za nic, prostě modrý. Proč ne, hele. A to je jediný, jo, ještě neony samozřejmě nesmí chybět. Jsou to neony, jo, jsou to neony. Ty samozřejmě nesmí chybět a tam bych si prostě jednoduše dal asi tu blacklight. Tam bych si dal asi tu blacklight, protože to je takový jako neutrální a jako hodí se to zhruba ke všemu. Takže jo, to asi tak nějak máme. Doufám, že to tak nějak půjde, ale vypadá to skvěle, ale vypadá to skvěle. Já si teďko momentálně nechám tu noc a zní to taky dobře. Zní to taky velice dobře. Jo, to se mi líbí, to se mi líbí, to auto se mi fakt líbí, jako to, ježiš, a ty kola, kámo, to vypadá fakt jako mega dobře. Ještě ten spoiler, jakože musím uznat, že to je fakt skvělý, to je fakt pěkný, jako tohle se povedlo, děkuju moc tomu, který tam psal tu radu, že mám vytunit Fénixe, protože ten Fénix je fakt jako dobrý, ten Fénix je fakt dobrý a doufám, že se líbí i vám, jakým způsobem jsem to udělal a jakým způsobem jsem to vytunil, protože mě se to opravdu hodně líbí, mě se to opravdu hodně líbí, tady ho předjedeme. Vím, že bys to asi úplně neměl dělat, ale jako jel pomalu, hele, tak si myslím, že to zase takový problém není. Už si dáme ale den, hele, už si dáme ale den, já pořád mačkám VASD na to pohybování v tom menu a ono je to tím namlokem, jak jsem říkal už v tom videu, v tom tutoriálu, takže dáme si den. A co já bych si udělal? Tak já bych si chtěl zkusit jednu věc a možná podle toho, co já teďkon udělám, tak vás už asi napadne, co to je. Takže, co je Vehicle Rockets? Co je Vehicle Rockets? To mě velice zajímalo. A jak se to používá, hele? Jak se používá Vehicle Rockets, sakra? Počkej, to musím vědět, kámo. Už jsem na to přišel. Plusko. Plusko je Vehicle Rockets, prostě ani už je tady. To si děláš, prdel. Teď mi řekněte, že to auto už nikdy nenajdu. Protože já si myslím, že ne. Doháje, tak to jsem nedomyslel tohle. Oh shit, kámo, to jsem fakt nechtěl, jako no. Dobře no, tak to se moc nepovedlo. Tohle to se moc nepovedlo, hele, co se rád dělá, můžem si tady poničit tohle. Hele, teďkon tady můžem dělat, teďkon jsem si tady dal to, že mám ty vybuchující střely. A to opravdu funguje na všechno, jako to opravdu, když si vezmete pistolku, tak to bude fungovat i na ní, myslím, yes, funguje to i na pistolku, funguje to totálně na všechno, takže tady v podstatě můžete ničit, co chcete, můžete to prostě používat, střílet po čemkoliv, prostě zabít policajty, zabít úplně všechno, co tady projede okolo a to je skvělý, ale to já bych asi používal teď konfolku. Možná si to za chvilku switchnu, neboli změním, na teďko jak se to jmenuje, na ty zapalovací jakoby, ne na ty vybuchující, ne na ty vybuchující, ale na ty zapalovací, který potom budou s těma policajtama, budou jakoby líp, jak to říct, jakoby líp udělaný, nebo jak to říct, prostě jednoduše, bude se s nima líp střílet proti policajtům, si myslím. To si myslím, že určitě jako, takže to si určitě za chvilinku změníme. Já nevím teďka, jestli tam dostřelí, ale myslím si, že spíš asi ne. Jo, dostřelí to. OK, tak jo, tak to jsem netušil, tak to tam dostřelí, v pohodě. Malinko mě raněj samozřejmě, to jsou z těch helikoptér a tak dále, to jako bez pochyby mě budou po mně střílet, to bych se ani jako, to se ani nedivím, teda jako bych řekl pravdu. Teďkon tam byl někde, ta červená tečka je na tom baráku někde, ale já nevím kde. A já ji nevidím, ale trošičku mě to štve, hele, ale jako máme tady docela dobrý boj, si myslím. Tamhle zase samozřejmě musíme zničit, bez pochyby. Počkej, odkud po mě, teďkon tamhle? Jo, to byly asi oni, ale to vypadá, že byly asi oni. Kámo, to jste skvělý, to jste fakt skvělý, jako musím uznat, že tohle mod je fakt dobrý. Je fakt dobrý a možná se ptáte, že jsem na něj přišel až teď, tak ano, přišel jsem na něj až teď. Jelikož já jsem se předtím o mody do GTAčka a tak dále moc nezajímal. Přišlo mi to takový jakože proč, jakože k čemu, ale už chápu ten smysl. Už docela chápu ten smysl a trošičku se bojím toho, že za chvilku umřu. Jak já si samozřejmě můžu doplnit životy a tak dále, ale yes, přesně tak, ale i tak jsem umřel, no, takže v pohodě. Tak tím, že jsem umřel, tak bych udělal to, že si dáme si weapon a dáme si fire ammo místo explosive ammo, protože koukejte, to prostě jednoduše dělá tohle. Prostě to zapálí celý to auto. Zapálí to prostě jednoduše, nebo ne, jako ono to nemusí zapálit nutně auto, ono to může zapálit cokoliv, prostě jednoduše. Ale jde o to, že to auto potom jako chytne celý.
Tady když zapálíte prostě jednu pneumatiku, tak to auto potom chytne úplně celý. A v podstatě dá se jít, že instantně začne hořet motor, jako bez pochyby, a za chvilku celý schoří, jo. Takže když budete takhle trefovat pneumatiky, tak se bude prostě dít tohleto. Jo, vidíte, že prostě za chvilku hoří celý auto, nevím, jak úplně to jinak popsat. Prostě jednoduše hoří celý auto a je to super. Jakože to se mi líbí, jak je to udělané. To se mi opravdu líbí, jak je to udělané. Že prostě tady, když to rozstřelíte úplně, tak to prostě za chvilku bouchne, jo. Tady vidíte, že už mu hoří celý motor, v podstatě asi i von vevnitř hoří a tak dále, jo. Takže to je fakt dobře udělaný. A musím už říct, že to je, já bych si možná mohl zapnout, abych si nepřebíjel, protože sice je to malinko jako takový, možná strabáctví, jako bych možná řekl, ale, já jsem se palil dveře. Ale, i tak si myslím, že to je super, jako. Já bych si možná mohl dát teda to, abych si nepřibíjel, protože když takhle budu po nich střílet, tak si myslím, že se to hodí, ale tak já si dám no reload a chci zapálit ten vrtulník, protože ten vrtulník si myslím, že za chvilku taky půjde dolů. Tím, když ho zapálíme, tak si myslím, že ten vrtulník za chvilku půjde dolů. Ty dveře, nevím proč našeho auta, jakoby jak jsme teďkon tady, tak nějak nechtějí jako schořet, nebo prostě jednoduše nechce to auto nějak schořet, nebo přestat hořet, takhle spíš bych řekl. Tento vrtulník už je asi jakože KO. Ne, není, ty vole, on mě ještě docela dostává, jako. Docela po mě ještě tří, jako těch policajtů tady není málo. Co si budem, těch policajtů tady není málo, jo. A už jsem zase umřel. Možná bych si taky mohl dát, zkusit aspoň to, že nebudu umírat. Můžeme to zkusit na pár těch fightů s těma policajtama. Myslím si, že to bude opravdu skvělý. Takže si to zkusíme. Jestli to tady teda vůbec jde, to já nevím, upřímně řečeno. Ale je tady Edcash a tak dále. Nevím, jestli to je Invisible, to asi nebude ono. Co každopádně tady můžeme dělat, tak to, že si tady můžeme dát model skin, prostě defaultní, jako ten fix player, že se mi vlastně doplní úplně všechno. Já nevím, co ještě, jako je to tady opravdu hodně, ale koukám, že tady asi nejde jako úplně to, abych jako neumíral. Já nevím, jestli to je Invisible, nevím, co to je úplně. Noiseless, taky úplně nevím, Unability, taky nevím, co to je. Je tady toho opravdu hodně, až jako tolik, že bych asi řekl, že jako nejde skoro jako vědět, co je úplně co, jako vždycky, 100%. Myslím, že já vlastně jsem chtěl přebít a jakoby já vlastně mám, abych nepřebíjel si. No, takže tak tady můžete vidět, že vlastně tady zapálíte celou tu masku toho auta, za chvilku celý skoří, jo, takže jako tohle je opravdu skvělý, jako musím uznat, že tohle je něco jako, co se jako dá dobře využít, nebo jako využít. Jako samozřejmě byste to asi neměli úplně využívat, ale chápeme se. Tak, tady my rozstřílíme takhle ten bok celý, když takhle rozstřílíme ten celý bok, tak vlastně víte, jak hoří celý to auto a to je opravdu skvělý. Jo, a teďkon do mě střílej a mě to nic nedělá kvůli právě tomu, že mám buď to Invisible, nebo já nevím, samozřejmě Invisible říkám jako ze strany, jako vím, že to je asi jako, Invisible to asi není jako úplně, nevím, jak tomu úplně jako nadávat, ale Invisible to asi není, hala. Nebo asi určitě teda bych řekl spíš, ale nevím, co přesně to bude, ale jsem zvědavý, jak to bude, když tam jako takto budu střílet tou, jo, je to silnější, jako je to znát na té helikoptéře, že to je jakoby silnější, no. A koukám, že vlastně jakoby to, že mě neranějí, tak to funguje i na tu vestu, že vlastně i na tu vestu funguje to, že mi neranějí a že ta vesta mi taky neobývá, takže to je taky super, to je taky hodně dobře udělaný. Já doufám, že jako bouchne ten vrtulník, protože vypadá to, že hoří úplně jako do maxima, ale vypadá to, že už tam nikdo nepřežil v tom vrtulníku, takže vlastně zapálíme vrtuly, respektive ten motor, jako dá se jíst to vrtulníku, takhle jim to zapálíme celý, aby viděli, že kdo je tady pánem a kdo může tady. Jako, vidíte, že to je prostě už jako ohnivá koule prakticky, jo, že opravdu tady jde jenom o to. Nevím, jak je možný, že jako nehoří ty lidi v tom, jo. Jak je možný, že vlastně nehoří ty lidi v tom. Těžko říct, tak nevím, jak je to možný, ale prostě jednoduše je to tak. Možná zábavnější by bylo vzít si tohle, ale to by bylo možná zábavnější. Vidíte, jak jsem úplně celý od krve, prostě jednoduše. Nedá se nic dělat, jako musíme tady zápasit. Já ani nevím upřímně, jako kde jsou všude ty policajti, protože ono jich tady na té mapě jde vidět hrozně moc a jako jich tady fakt jako mega moc. A vidíte, že když zapálím opravdu to kolo, tak to potom jako od toho kola se to dostane přes tu nápravu dál a je to v podstatě jako ryb hnedka potom. Takže tak, tady samozřejmě budeme zapalovat testy. Já jsem si chtěl nastoupit do toho vrtulníku, já jsem si chtěl odletět s tím policajním, jde to ještě? Ale ještě to jde, a nevím, jestli umřu nebo ne. Prostě ten vrtulník jako bez pochyby hoří, prostě já nevím, že to, a já možná ho na něj nepůjde nastartovat. Ne, jemu nefunguje ani vrtule, dobře, tak to je škoda, no, to se nedá nic dělat, to je škoda.
Tady zapálíme to, ten předek, samozřejmě tu masku, aby to celý zase bouchlo. Zapálíme tady policii, jako to je fakt dobrý, to je fakt dobrý. Jako teďkon už bych byl úplně dávno mrtvej, jako teďkon už bych byl dávno mrtvej. Kdybych to teďkon zapnul, kdybych se zase zapnul teďkon to, že mi můžou ranit a tak dále, tak by byl jako do pár vteřin mrtvej, si myslím. Vzhledem k tomu, že kolik jich tady je, že mám 5 hvězdiček, co teďkon koukám, ty krásy, to je docela hustý, to jsem ještě nikdy neměl s navigatáčku. Jo, tohle se mě jenom malinko odmrštilo, protože to tady bouchlo, jasně, v pohodě. Úplně bez pochyby, úplně jako bez váhání, prostě v pohodě. Kde ten vrtulník? Tamhle je. Takže tohle to zapalím, vezmeme si tady tu rychlopalnou zbraň v fulzovkách. Zapalíme celý ten vrtulník, ať je to jenom ohnivá koule, zapalíme motor, všechno, rotor, všechno úplně. A za chvilinku skoří, si myslím. Ten je za chvilku jako mrtvej, ten je za chvilku, ten je prakticky, jako když do něj takhle šijete ohnivýma koulema, jako dá se jít samozřejmě ohnivýma koulema, samozřejmě. Jako obrazně řečeno, tak je prostě za chvilku tuhý, jako ten je za chvilku hotový, prostě ten vrtulník, no. Tady vidíte, že já za chvilku zabijím vlastně tyhle sty, protože ty těžko odděnce, když to je, nebo ten svod, jako by spíš jako už jenom kvůli tomu, že prostě tě do nich šiju jako tím kulometem a ještě k tomu, když je to zapálený, tak jako je to přece jenom trošičku jiný level, no. Takže ty jako jsou tady bez šance momentálně. Samozřejmě jako když bych, jak říkám, když bych to tady neměl, ten mod a tohle sto, tak jako je to asi malinko těžší, jo, je to asi malinko těžší a je to úplně o něčem jiném, jo, ale chápeme se, je to jenom pro ukázku. Můžu se tady teďkon samozřejmě dát tohleto a takhle za to zapálit, nebo ne zapálit, ale takhle jako odpalovat. Ale to mi přijde moc jednoduchý, takže já si nechám tohleto a ty auto budu minimálně odpalovat tímhle s tím, prostě jednoduše tím ohněm. Což mi přijde rozhodně lepší, takže já zase zapálím celý to auto, ohnivá koule a za chvilku bouchne, doufám teda, že za chvilku bouchne. Těžko říct, zajilo to je, těžko říct, můžeme se tady vzít rychlopalnou odstřelovačku, protože ta je za prvý silná, takže ta tomu vrtulníku dá mnohem víc damage a za druhý to bude rychlejší dole, prostě jednoduše. Dobře, jak tak koukám, tak co se oddálíte od toho, takhle třeba, tak už to nehoří, což je trošku škoda. Nevím, jestli je to udělaný tím modem, nebo jestli je to udělaný jako v tom GTAčku, to upřímně nevím, jako řečeno. Ale je to možný, že to je spíš v tom GTAčku udělaný takhle. To je dost možný, no, to je dost možný, že to jako za chvilku přestane hořet, jako v fulzovkách. Ok, další věc, co si můžeme zkusit, tak je ohnivý pěsti, nebo jakoby, no dá se říct, že ohnivý pěsti, no, takhle prostě jednoduše. Prostě tohle to, jako ty jsou mrtví hned, si myslím, pod tímhle s tím nátlakem, jako v fulzovkách. Vidíte, že tady odpalíte celý auto, můžete tady pobíhat prostě, když máte už tu nesmrtelnost, tak tady můžete pobíhat prostě jak nic, úplně v pohodě, všechno v pořádku, prostě Rambo a já nevím kdo ještě, prostě všechny tyhle ty prostě jsou jako oproti mě úplný jako to. Můžeme si dát, to mě teďko napadlo, že si můžeme dát super jump, fast film jsem nemyslel, ale super jump a zkusíme možná vyskočit na ty vrtulníky, ale tam se nedostanu, no, to je škoda, ale to je škoda. To je velká škoda, kámo, tam bych se rád dostal na ty vrtulníky a že bych je prostě nevím, že takhle odpálil, takový v fulzovkách. Že bych prostě do nich skočil, dal jim pěstí a oni by hnedka umřeli, nebo respektive se rozpadli a tak dále a tak dále. To by bylo docela cool, to by bylo docela hustý, jako kdyby to šlo, ale to by bylo docela hustý. Je škoda, že to nejde, ale možná bych si teďkon dal, možná bych si malinko teďkon přidal čas. Já pořád nevím, kde to je, ale je to tady. Dobrý, super, dáme si backward, tak, super. 7 hodin ráno zase, v pořádku. Tak, odpalíme autíčko, všechno v pořádku. Nevím, jestli to funguje třeba i na sekeru, ale podle mě to bude fungovat i na sekeru. Jo, funguje to i na sekeru. Tak jo, ale, takže tady můžeme v podstatě dělat úplně všechno, jako tady opravdu s těmi módy máte neomezené možnosti toho, co tady jde dělat, hele, ale já bych to opravdu už asi ukončil. Udělal bych to tak, že si dáme za prvý, si dáme explosive ammo. Pár jich tady odpálíme a jakmile to prostě, aha. Teďkon jsem ale dal ten, jak se to jmenuje, ty vole, teďkon. Jak se to teďko jmenuje, no víte, co myslím, prostě, co jsem dal teďka, že jo. No, určitě víte, co myslím. Odpalíme tady pár aut a potom už si dáme to, že mě budou moc zabít, jo. Potom už si dáme to, že mě budou moc zabít, aby to taky jako tak nějak odsýpalo, aby to nebylo jenom to, že prostě ti tady jenom ukazujeme, jak je možný tady bojovat proti policajtům, jako v GTAčku a tak dále a tak dále. Takže jo, už mě můžou zabít, ale už mě můžou sestřelit, prostě už jako mě raní docela dost. Takže tady to bude za chvilku hotový, jako tady to bude prakticky za chvilku hotový, si myslím. A hlavně jako důležitý je, abych se nezabil sám, samozřejmě, že jo, protože známe to. A když se zabiju sám, tak je to samozřejmě potom jako problém, ale to se nedá nic dělat. To s tím se samozřejmě musí počítat. Ty vrtulníky jsou opravdu nepříjemný, jako ty vrtulníky jsou na to opravdu nepříjemný, samozřejmě myšleno v tom, že mě zabijou za chvíli.
a že opravdu mají ty jakoby munice a jenom co čeho všeho ještě, že toho mají opravdu hodně, takže z těch se jakoby jsem za chvilku mrtvej, když tady mám to odpalování, jakoby tohle z toho ty výbušný munice nebo výbušný kulky, prostě když to takhle řeknu, tak i tak jako si myslím, že mají dost velkou šanci na to mě zabít, a jako když se podíváte, tak prostě nemám žádnou neprůstřelnou vestu, nebo jakoby teďkon už ne teda. Měl jsem jí samozřejmě jako předtím, když jsem měl ještě ten modrý bar naplněný, ale teďkon už jí nemám a samozřejmě se mi to ani moc nepomohlo, protože to bylo za chvilku pryč ta neprůstřelná vesta. Je teďkož po mně opravdu šili docela dost rychle, takže i ta neprůstřelná vesta taky není úplně jako záruka toho, že přežijete o několik minut déle. I když samozřejmě se to hodí. Já teď, co chci zkusit, tak je to, že si vezmem pistolku. Vezmem si tady pistolku a schválně, jak je to... A ona ta pistolka ještě... Já jsem zapomněl na to, že si můžu zabít sám, jo? Prosím vás, já jsem zapomněl na to, že si můžu zabít sám, takže teď jsem si střelil pod nohy pro jistotu a zabil jsem se sám. Bezvadný, hele, super, fakt super, jako to jsem opravdu chtěl. Zajímalo by mě, teď už tady nepůjdem po policajtech, ale zajímalo by mě, jak je to teď udělaný, když dáte car spawner a když tady naspawnujete prostě několik těch aut, jakoby, jako kdyby vedle se, jo, oni se respawnujou, jasně, rozumím. Oni se respawnujou a mě by zajímalo, jestli se dá vytunit policejní auto, protože podle mě se nedá. Tady je policejní zasněžený starý policejní auto, oh shit, kámo. Tak to je mega hustý, ale. To je fakt hustý, hej, tady jsou úplně všechny policejní auta, jako co jsou ve hře. Prakticky, opravdu jako tady úplně všechno, hele. Jo, jasně, tady i nákladák, dobře, to jsem úplně nechtěl. Podíváme se, co tady jakoby všechno je. Podíváme se, co tady, oh shit, kámo, to je skvělý. Hej, to je fakt skvělý, jako tohle je fakt hodně dobrý, OK, tady jsem v traileru. Dobře, to jsem nechtěl, to jsem samozřejmě nechtěl. Co tady ještě máme, hele, tady máme ještě nějaký takovýhle ten, tady máme ještě tohle, OK, dobře, rapida. Redloader, jasně. No a teďko, co mě teďko napadá, hele, jak se jmenovalo to auto, jak jsme museli, vlastně myslím si, že to bylo v jedné misi. A já nevím, jak se jmenoval, nějaký GT nebo něco takovýhle, já vím, že když uvidím ten název, tak si vzpomenu, jaký to je. Prostě jenom, že nedá se jinak získat, jakoby to auto, když to jako řeknu, nedá se jinak získat. Stinger GT to asi není ono, ale vypadá to pěkně, to jsme myslím, že to měli v minulém díle. Nejsem si jistý, já myslím si, že jo. Ale každopádně i ten normální Stinger, nejenom to GT, to vypadá taky dost pěkně, jako to bychom si taky mohli když tak vytunit. A možná bych to... Jo, dobrý, tak to jsem nechtěl. Možná bych to i udělal, že bych si nastoupil do toho auta, ale co vy na to? Nastoupíme se do toho auta. Zkusme se nastoupit do toho. Jo, jde to, super. A nemáme už teda dveře, ale to se nedá nic dělat. A jdeme sem. Já si tam dám checkpoint. Ne spawnu, ale teleportuju se tam. Tak, teleportneme se tam, máme marker. A teleportneme se tam, jasně, ono mě to. Ne, prosím, nepřeklápej se, jo, dobrý, super. A jdeme si to zkusit vytunit, jelikož jako my jsme tunili v minulém díle to GTčko. A to z toho nevypadá, že by se dalo tunit nějak skvěle, jako to vypadá, že nebude mít ani spoiler nic, takže jako by to nebude úplně ono, nebude to úplně tak dobrý, ale myslím si, že jako aspoň zkusit to nějakým způsobem, jakoby, chtěl jsem jí zličtit, ale to je blbost, ale to je to právě taky docela pěkně, ale střechu se tam dávat nebudeme. Víte co myslím, prostě nějakým jako zlepšit způsobem, nebo jak jinak to říct, to vypadá taky docela cool. Ani skla v okna prostě se nedají tlumit, nebo jak jinak to říct. Jako tady by byla škoda dát jako tyhle ty kola, jo, takže tady si dáme asi lowridery, ale. Nebo jako že on má přímo maskly? Tady jsou přímo maskly, OK, dobře, tak si tady dáme nějaký masko. Který vypadají docela dost dobře tyhle sty, ale nevím, jestli mi k tomu úplně sedějí, možná tyhle. Ty hvězdicový, jakoby v pouzovkách, ale ještě tady jsou samozřejmě tyhle sty vypadají dost pěkně, tyhle sty si dáme, ale tyhle sty si dáme. No a samozřejmě barvu si musím vybrat toho auta, to jako bez pochyby, možná já zkusím jak tam bude vypadat zlatá, dobře, zlatá tam nevypadá jako zas tak zle, ale není to úplně vončo, co bych asi představoval. Chrom asi taky úplně nebudem dávat, co vy na to, chrom asi ne, to je takový jako až klíčovitý na tom, tom autě mi přijde. Dal bych tam asi nějakou matnou, nějakou, ale trošičku světlejší, možná tuhle tu žlutou. Ale tuhle tu žlutou, ale já zkusím teď konci jít do žlutých tady, jako ne do matných, ale do normálních žlutých, nebo tady možná tu bright orange, ale co vy na to, tu bright orange a nějakým způsobem tady na tu perleť. Nebo prostě ten vodlesk, nebo jak jinak to říct. Nevím teď nejaký, ale ten vodlesk, protože aby to nebylo, možná nějaký červený, ale. Teoreticky možná nějaký červený by tam nevypadal úplně zle. A nějaký zase, ale aby to nebylo úplně jako... Aby to nemlátilo do očí, jako nebo jak to říct. Možná ten hele, dáme tam, zkusme jak to bude vypadat takový silver.
Ten sever tam nepravě vůbec zlé, ten brush. Takže tam dáme ten brush. A tady si dáme teda kola, to si dáme samozřejmě tady design, to bez pochyby, ta enča, jasně. A tady si dáme teďkon, počkat, teďkon si dáme oranžovej nebo žlutej. Dáme si žlutej, ten je takový extravagantnější. No a světla neony, ty si dáme, hele, žlutý ty vole, to nevím, golden shower, orange, dáme si asi ty golden shower. No a potom co se týče kol, jo, ještě jsem naplnil kola vlastně zbarvit, jasně, ale ty nevím, jestli tam úplně dávat jako tu oranžovou. Můžeme se podívat, ta bílá tam vypadá vůbec zle, teda musím říct, to vypadá docela dost pěkně, upřímně řečeno, ale ta oranžová tam je hnusná, takže tam dáme tu bílou, ale dáme tam tu bílou a jedeme pryč, jakože jsem docela s tím spokojený, s tím autem. Ukažte, jaký má zvuk. Hej, tak to ale taky má docela dost takový zajímavý zvuk, jako bych řekl. Tak jako když se o to zaposloucháte, jako nejde to samozřejmě úplně jako nějak extra hodně, jo, to auto, to jako se ani nedá očekávat, tak když to jako řeknu, když je to starší auto, takový sportáček, ale nedá se očekávat, že pojede nějak jako extra rychle, ale líbí se mi, ale, jako líbí se mi, je to, to jsem nechtěl, je to pěkný, je to opravdu pěkný a docela dost se mi líbí, teda upřímně řečeno, jako je to fakt takový zajímavý, jakože bude se s ním driftovat docela na nic, jelikož jako už jste viděli, že jsem se dostal do driftu skoro hned. Ale je to zajímavý, je to pěkný a jako stojí to za to, tohle auto opravdu stojí za to. Dobře, já už to tady ale každopádně ukončím, pokračování bude příště, rozdělil jsem to na dva, protože to bylo opravdu hodně dlouhý, takže jsem to rozdělil. Moc vám děkuji za sledování, dejte like určitě, pokud se vám tohle video líbilo, čeká vás určitě ještě opravdu skvělých zážitků, musím uznat. A jakože z té hry samozřejmě z toho let's playe. A mějte se moc hezky, loučím se s vámi a děkuji za sledování. Adios.